Tak, já myslím, že to auto asi rozděláme. Jo, celý rozsákáme. Nebo si to postavíme novou garáž. To bude nejlepší. Dáme motocykly. No, kde tam dáváme. Tak, dáme hezky auto zmařené. Ještě nevím, co s tím bude dělat. Nemá nějaký nápad? Asi ano. Tak, jejda, pravo je nějaká atomová výbušní. Zpátky do toho, tak ty dveře jsou dutý, nebo nějakou plechovkovina. No, tekilo jsem zrovna neviděl. No, zkuste to drát. Tak, pak si najdem na keci, na tekilo, nikdy nevím, jak se to říká, dobrá? A budem říkat si. No, celkem to drží, ale nějak to nejde zavřít, takže je to pěkně. No tak to vypadáš to celkem dobře, ale pojď jeď s tím autem z ten shoppingu nebo si ho koupím u Vietnamců. Tak to fakt není auto, hrve, ty Vietnamci nás mohou zautočit na nás. Tady si jednou honí péro, ty mě asi nemáš rád, co? Takže můj zase je brácha, ty hajzle. No, vypadá to dobře, auto je uzamčený, že je v pohodě. A je to v řiti. Doufáme, že se vám náš Davek líbil, protože minule to nebylo celkem tak nic moc. Ale ty 2 hodky stály za to. Celkem doufáme a děkujeme vám za toto slednutí tohoto krátkého filmu, který jsme vytvořili a nadabovali. Vytvořili zas ne. No, nadabovali. Takže doufáme, že se vám film líbil a budeme chtít, možná nadabujeme další díly. Tak naschle, váš Husky a Hakis.